Ahoj, vítám vás u dnešního videa, moje jméno je Libor a dneska se chci podívat na 5 zásadních myšlenek z knihy Restart. Kniha je od Jasona Frieda a DHH. To je z krátkého jména, který si netroufnu vyslovit. Když budete hledat něco o něm, tak byl ve spoustě zajímavých podcastů, tak ho hledejte právě pod touhle zkratkou jeho jména. Tahle knížka převrací na ruby veškerý klasický poučky o podnikání a produktivitě. Mluví třeba o tom, že podrobný plán může být na škodu, že vlastně nepotřebujeme žádného investora, anebo dokonce o tom, že konkurence není až tak důležitá, jak si možná všichni myslíme. Možná to zní dost provokativně a popravdě si myslím, že je to přesně ta věc, který se snažili v téhle knize dosáhnout. Nicméně se podíváme na to, proč mi to dává smysl a jak tyhle principy jdou využít v praxi. První zásadní myšlenka z Restartu je, že plánování je hádání. Co to znamená? V podstatě jde o to, že žádný rozsáhlý dlouhodobý plán stejně nepočítá se vším. Svět se mění příliš rychle a když strávíme měsíce podrobným plánováním, tak často jen odhadujeme budoucnost, kterou ve finále neumíme předvídat. Dlouhý plány nás můžou pak svazovat a bránit v nějaké improvizaci. Místo toho je lepší naplánovat jen ty nejnutnější kroky a pustit se do té reální práce. Že krátkodobá akce a ta přizpůsobivost je ve finále hodnotnější než nějaký perfektní plán na papíře. Mám ještě řeknu, jak jsem tohle uplatnil já. Když jsem zakládal ten kanál, tak jsem měl ambiciózní plán témat na celý půl rok dopředu. Myslel jsem si, že musím mít přesný rozvrh, než začnu natáčet a ten výsledek. Tomu plánu jsem věnoval spoustu času, ale realita je stejně úplně jiná. Některý ty plánované videa nedávala vůbec smysl. Naopak přišly nový aktuální nápady, který můj původní plán vůbec neobsahovaly. Nakonec jsem ten velký plán zahodil a udělal jsem první video. Postupně zjišťuju, co funguje a co ne a podle toho ten směr jako upravuju. Nejdřív to jdu udělat a pak se to snažím ladit k nějaký dokonalosti. A tohle mi přineslo daleko lepší výsledky než půl roku plánování. A dá se to vztahnout k čemukoliv jinému. Takhle jsem se aspoň dokopal k nějakému skutečnému natáčení. Takže dneska plánuju jen v nějakých hrubých obrysech a začínám i s nekompletním plánem, protože je důležitý začít. A doporučuji to i vám. Neseďte nad dokonalým plánem a raději udělejte ten první krok a za pochodu se dá naplánovat zbytek. Druhý zásadní bod je, že nepotřebujeme vnější investory. Ani hromadu peněz na účtu, aby jsme mohli uspět. Hodně tam zdůrazňují, že často máme k dispozici víc, než si myslíme. A místo čekání na investici nebo půjčku, tak je lepší začít v malým s vlastníma zdrojema. Omezené finance nejsou překážka, ale přesně naopak. Může to být i výhoda. Nutí nás to líp přemýšlet a ve finále být efektivní. Když nemáme miliony od investorů, tak neplejtváme, ale spíš hledáme nějaký chytřejší řešení. Mnoho velkých firm začínalo doslova v garáži s minimem peněz, třeba jako Apple. A díky tomu se naučili soustředit na ty podstatné věci. Ty velké rozpočty nebo velké investice často vedou jen k vyhazování peněz a ztrátě ostrých loktů. Šetrnost a start na koleně není ve finále ostuda, ale může to být i konkurenční výhoda, ale musíte nad tím dobře přemýšlet. Třetí myšlenka mi hodně překvapila, ale když se nad tím zamyslíte, tak to není vůbec blbost. To je neřešte příliš konkurenci. Raději se soustřeďte na tu vlastní práci. Klasická běžná poučka říká, že sledovat konkurenci je klíčový, ale v této knize tvrdí přesný opak. Proč? No protože věčný pohled na konkurenty nás svádí spíš k nějakému kopírování nebo k pocitu, že musíme dělat to samý. Jenže tím ztrácíme takovou tu vlastní vizi. Konkurence nás může rozptylovat a ve finále každou chvíli řešíte, co dělají ostatní, místo toho, abyste vylepšovali ten svůj produkt nebo tu službu. Navíc to, co funguje konkurenci, nemusí fungovat nám, což všichni moc dobře víme. Takže spíš ignorujte to, co dělají druzí a dělejte ty věci po svým. Být originální a věnovat energii tomu, jak můžeme zákazníkům nebo v mém konkrétním případě teď divákům co nejvíc pomoct. Vztáhnu to zase k tomu YouTube, protože teď je to aktuální pro mě. Když jsem začínal, tak jsem se přistihl, že strávím moc času sledováním jiných tvůrců, kteří točí podobný videa
a pořád jsem se porovnával, že tady je lepší střih, ten vydává 2 videa týdně, tady má zase parádní animovanou grafiku a ve finále mi ty věci moc neseděly a já se to jen zkoušel napodobovat. Výsledek, ty videa skončily už u nějakého konceptu, vůbec se mi nedotočil. Snažím se tvořit ten obsah podle sebe, svým tempem a tak, jak nejlíp umím v tuhle chvíli. A hlavně tak, aby mi to bavilo, protože to je jediná možnost, jak u toho můžu vydržet. A uvidíme, jaký to bude mít výsledky. Samozřejmě, že občas mrknu, co se děje v oboru, inspirace není špatná, ale nesmí vám to diktovat ten směr. Nesrovnávejte se neustále s ostatníma. Pokud podnikáte nebo něco tvoříte, tak sledujte potřeby svých zákazníků, eventuálně diváků a to stačí. Osvědčilo se mi to i v našem podnikání. Když jsme to celé udělali jinak než ostatní, tak to vypadá, že jsme našli ten ideální směr pro nás. A je úplně jedno, že konkurence si jde i jinou cestou. 4. klíčová myšlenka, která se mi asi popravdě líbí nejvíc ze všech, je, že porady jsou ztráta času. Tahle část platí hlavně pro nějaký pracovní prostředí, ale něco si z ní můžeme vzít všichni. Pravděpodobně už jste seděli na nekonečném meetingu, který je naprosto o ničem. V knize uvádí, že většina porad je naprosto toxická pro nějakou produktivitu. A asi bych to neviděl takhle radikálně, něco na tom bude, ale většinu lidí to vyrušuje od nějaký skutečné práce. Ta průměrná porada může trvat hodinu, možná i déle, a mluví se dokola o stejných problémech, které by šly vyřešit pár e-mailama za několik minut. 5 lidí sedí v místnosti nebo na Zoomu, na Meetu, na čemkoliv a ve výsledku si odnášejí tolik úkolů, že na to potřeba další porada příští týden. Když si to spočítáte, tak je to 5 lidí po hodině, což je vlastně 5 člověkohodin. Naprosto ztracený čas i energie. Když už musí být schůzka, tak ať je co nejkratší, s jasným programem a co nejlépe s nejmenším počtem účastníků. U nás jsme to taky celý omezili, snažíme se mít 1 schůzku týdně, kdy si jen v rychlosti řekneme, co se stalo a učíme si next steps. Další schůzky se dělají až v moment, kdy je fakt větší problém a je třeba něco vyřešit. Ale té se účastní pouze lidi, kteří se podílejí na tom konkrétním řešení toho problému a ne nikdo další. Těch myšlenek v knize je spousta a tohle je poslední, která mi utkvěla v paměti. Chybama se člověk neučí. Zní to skoro až kacířsky. Vždy jako od malička slýcháme přesně opak. Chybama se člověk učí. No akorát, že to poučení z těch chyb bývá hodně přeceňovaný. Když uděláte chybu, zjistíte tím 1 konkrétní cestu, která nefunguje. Což samozřejmě není blbě a není to vůbec k zahození. Víte, čeho se máte příště vyvarovat. Ale problém je v tom, že víte jen, co nefunguje, ale nevíte automaticky, co by fungovalo. Jinýma slovama, z neúspěchu si vezmeme jenom ponaučení, tudy ta cesta nevede. Jenže která cesta je ta pravá, to vám ta chyba jako neukáže. Někdy jo, ale po většinu času ne. Mnohem lepší je poučit se z toho, co funguje. Když se vám něco povede, tak je dobrý se podívat na to, proč to funguje a opakovat to. Je to o tom nebát se chyb, ale na druhou stranu se v nich ani zbytečně nebabrat. Nemusíme schválně selhávat 100krát, aby jsme nakonec uspěli. Když chybujete, berte to sportovně, OK, takhle ne, a jděte od toho. Tahle kniha nabízí ještě spoustu zajímavých myšlenek. My jsme prošli 5, které jsou podle mě nejdůležitější nebo pro mě v tuhle chvíli nejzajímavější. A to byly, že velký plány jsou častokrát jen hádáním a někdy i brzdou té akce. Za druhý jde to začít i bez cizích peněz. S tím, co máme právě teď. Za třetí, konkurence vás nemusí trápit. Důležitý je to, co děláte vy. Za čtvrtý, zdlouhavé porady a zbyteční schůzky škodí produktivitě. No a za pátý, chyby nás neučí. Kudy vede cesta, ale spíš kudy ta cesta nevede. Ale posouváme se hlavně díky tomu, co se nám povede. Tyhle myšlenky mi osobně pomohly zjednodušit si práci a soustředit se na to podstatné. Doufám, že to pomůže i vám a moc vám děkuju, že jste sledovali až sem a uvidíme se u příštího videa. Díky.